Halo, strašně dlouhý době vás vítám u nového videa. Tentokrát se podíváme na nový tank, který přišel dneska v adventním kalendáři. Ano, říkám dneska, protože jsem to začal natáčet až teď. A uvidíme, co ten tank dokáže. Každopádně není to omezenec, jak mnozí psali. Může se dostat do desítek, kde není úplně z nejlepších tanků. Dejme tomu klasický osmičkový metko. Ale tady v té bitvě se spíš ukážeme, co dokáže udělat, když se dostane na top. Já jsem tady klasicky vyrazil na tu svoji pravou stranu, na tu pozici, kterou mám rád, na to E8-9, kde dokážete nasvítit ten průjezd na té Bčkové lajně. Což se docela vyplácí s tankama, který mají velký DPMko, což tenhle tank zrovna je. Pokud byste se chtěli dozvědět nějaký bližší informace o tom, jaký to má DPMko, přesní specifikace pancíře, tak určitě doporučím video Homera, protože ten to rozebral, si myslím, dost podrobně. Já bych to chtěl natočit spíš jenom jako preview bitvy, která se mi povedla. Mimochodem tohle je úplně první bitva s tímhle tankem. A už se blížím na tu svoji pozici, klasika. Na druhé straně se už něco rozsvěcí, já tady tuším rozsvítím toho skauta, jo, přesně tak, i když to jsem nesvítil já asi, ale tenhle už. No, každopádně jsem se tady nechtěl moc ukazovat a radši jsem se couvnul, protože jsem nechtěl dostat zleva, protože se stává, že lidi jezdí sem do té vesnice. Tady se spotnul ten leopard, ten nevím, co čekal teda. Netrefuje mě dinga. A je vypnut. První kill, prvních pár damageů dan úspěšně. A teďka dělám to, co ten tank zaslouží, hraju ho na holdown, ta 43 nemá sebe menší šanci. Pokud by nenabil goldovou munici, tak nemá víceméně šanci mě prostřelit do té věže. Zatím se vám tady spotí docela dost nepřátel, což je pro mě dobře, protože HPčka navíc samozřejmě. I když většina HPček jejich týmu je na té levé straně, na tom klasickém camp postu. Tady dělám docela dost chybů, odkryvám se, ta 25-2 kdyby vyjela, tak do mě může střílet. Tady jsem se snažil to součko trefit na track, ale bohužel se mi ho podařilo trefit asi na ten přední plát a vylítlo to pryč. Dinganec, škoda, ale tak myslím si, že tyhle bitvy to na kráse neubere. Jenom malinký spoiler na konec bitvy. Poprvé v životě se mi tady v práci stalo, že jsem měl něco tak urgentního, že jsem musel přerušit a starat se o něco. Myslím, že to byl nějaký social media post, takže na konci uvidíte, že jsem musel jít avka. Ta bitva mohla být daleko hezčí ještě. Bohužel takový menší spoiler. No, tady dopínám tu dvacku. T25-2, žádný problém, když se tady dost vystavuju, ukazuju mu spodek, ale on po mně nechtěl střílet, což pro mě jedině dobře. Free damage a 34-3 ho doráží. No a teď co dál, že jo? Pravý flank je vyčištěný. No tady houstička moje oblíbená přiletěla, ale tak co se dá dělat. No a teď klasika, no. Pravý flank je vyčištěný a na levém jsou pořád zakempený nepřátelé, tak co s tím, že jo? Tak já jsem nejdřív přemýšlel, že to vezmu tady doprava na cap, tam je takový menší holdown. Pak jsem si řekl, že oni už jsou docela daleko a mohla by být potřeba, abych se vracel, tak jsem to vzal tak šalamoucky na střed. No tady vůbec netuším, kam ty střely šly, tam je nějaký horizont teda, ale nechápu. No tady oni jenom do treku. Nechápu, proč jsem se nezamířil níž na ten tank, nebo víc do středu. Ale budiš moje chyba, mohl jsem mít víc damage. A to oni mohlo být mrtví, já si myslím, že to oni přežije až do konce bitvy. Který jsem bohužel neviděl, který jsem viděl až ze záznamu, protože jak jsem říkal, musel jsem mít avk. No, tady pěkně nahnací kolo je z trojky, myslím si, že jsem ji dokonce i treknul. To by se mohli zjistit ve výsledcích bitvy, no a tady on mi krásně ukazuje bok. Já jsem si nebyl jistý úplně touhle pozicí, ale nakonec se mi docela vyplatilo. Já tady mám možnost se schovat, pořád mám tu jakoby holdown v tom okně a můžu tady manévrovat, můžu úplně přerušit jejich line of sight na mě, nebo jak to říct česky, jejich výhled na mě, takže úplně ideální pozice pro mě. No, tady bohužel
tím APčkem 180p, ten předek je z trojky přece jenom občas potrolí. No a tady nabijem první Gold, který je víceméně úplně zbytečně nabitý, ale tak když už jsem to tam měl, tak jsem ho vystřel. Prostřel jsem podle mě low roll teda, ale tak co se dá dělat. No a teď co dál, že jo, jak tohle rozlousknout? Prostě 32 v holdownu, oni schovaný, a u nás to drží jenom JP a 34, jak jsem si řekl, že bude rozumnější se stáhnout blíž k bázi, kdyby oni chtěli pušovat, abych nepřijel pozdě, protože přeci tenhle tank neoplývá úplně nejvyšší rychlostí. Všimněte si jenom tak to pomimo, že už mám 5 kilů. V tuhle chvíli si myslím, že mám něco kolem 2500 damage, 3000 damage. Nepoužívám módy, takže nevím, ale výsledky by ty vás možná docela překvapí. No ale vidíte se stavu nepřátelského týmu, že jo, co zbylo, samý heaveny. Já si říkám, OK, zkusím to zahrát tady z toho středu. V životě, upřímně v životě jsem tady ještě nebyl, nebo nějak jsem tu pozici nevyužíval, takže to pro mě bylo taky něco novýho. A nevěděl jsem přesně, co vymyslet, ale naštěstí se mi to nabídlo nějak samo, ta 34 na openu, kterou jsem bohužel trefil asi do zadní části pásu, takže to šlo jenom do tracku a nešlo to z damage, což je škoda. Ale ono ve výsledku to nebude rozhodující vůbec naštěstí pro tuhle bitu. Všimněte si, že prohráváme 8-11. Tady jsem chtěl zkusit na to oni na bok, protože ty boky jsou papírový, ale to by asi neprošlo ani do oni tohle. Tady to bude vidět krásně stejný úhel a nešlo to, protože přece jenom by byla potřeba větší ráže, dělá malinko na takovéhle věci. No ale vidíte, že oni už se stahujou ke středu mapy. A, takže já musím začít něco vymýšlet. Ta 32. Nevím, proč jsem to neskusil se podívat mezi těma barákama, ale každopádně tudy uvidím. Šlo to do tracku zase opět, takže bez damage. Já tam zkusím pár blindshotů, protože vím, že on je tracklej a teď ta 34 přijíždí. Já jsem se úplně lek, co se to děje, najednou se mnou objevila na minimapě. Tak jsem si říkal, jako dobrý no, tak 34, to jsem docela v problémech, když to bude hrát šikovně na holdown. Tady mě probil, ale naštěstí já mám takový, tak krásný DPM, že mi to dovolí si ho ustřílet. U mě si myslím dokonce i dingne a jemu uhlování vůbec nepomůže tady s jeho papírovým spotkem. No, vidíte, že on je, no, dingnul mě do věže a já se ho v klidu dožeru, už to není tak nepozitivní ten výsledek, už je to 9-11. Což už je vyhratelný, jelikož máme 34, máme Bulldoga, který byl, myslím, docela slušný hráč. A pětkovou Artinu teda, nevím, co tady upřímně dělá. Respektive vím, protože je s ojíčkem v četě, ale ona je docela slušná, takže taky něco udělala, tuším, v téhle bitvě. No a teďka jsem si říkal, jako, že to asi zas tak pozitivní až není, jak jsem si myslel původně. Sice je to 10-11, ale oni přece jenom mají pořád dost heaven. Tak jsem si řekl, že stáhnu úplně do nejzaší obrané pozice, respektive nejdřív sežeru tu 29, která mi tam 100% přijede po té Bčkové lajně, protože byla spotnutá. A řekl jsem si, že radši se zbavím takhle samostatného nepřítele. O nepřítele míň, o dělo míň. Proč ne, že jo? A já na něj vím, že na něj tady mám takovou pozici, že on nemůže nic udělat se mnou. Což se i ukáže. No, teď jsem se tady zbytečně možná mrcasil, mohl jsem tu 29 chytnout úplně na openu. On se mi tamhle rozsvěcí. Já si myslím, že tady to netrefím. Tak trefím dokonce. No a vidíte, že já ho mám krásně jak na talíři tam. Teď si vypnu tu 34, ne, nevypnu, ta 34 přežije, pardon. Ale další výhoda je, že já mám skvělej common bonus a skvělej dohled, takže jsem se tady vůbec nemusel bát, že by mě rozsvítili na tu vzdálenost. A jak si zajedu si z té pravé strany kopce, aby do mě ta 34 nemohla, protože přece jenom nechci to dostat za 400 jen tak. No a tady vidíte, že rozsvěcím tu 29. Bohužel jsem měl strašnou smůlu. Tady nevím, kam ta střela šla. Ale já tady mám docela slušnou holdown pozici. Ještě jsem se snažil, když jsem nestřílel mrcasit, aby přesně se dělo tohle, že on netrefí jeho střelu. Ale tady já mám prostě smolíka docela. Myslím si, že na něj nabiju goldy, protože tady mi to vylítne do věže nebo do děla dokonce.
takže už mě to po asi třech střelách přestane bavit a nabiju gold. Přesně teď. Myslím si, že dokonce první gol dingnu, jestli se nepletu. A on mě prostřelí teďka. No, mě to vylítlo do věže, ale já teď vím, že ho mám na tolí, že on to dělá docela nešikovně, protože vystavuje ten spodek a dopínám ho. No, 7 killů, nějaká damage a za chvíli přijde ten okamžik, který nikdo nemá rád, když ho někdo vyruší při bitvě a potřebuje po něm něco důležitýho, takže já to vlastně odavkařím. Zůstanu stát na místě a nic. No, mohl jsem mít krásně 8-9 killů, si myslím, a tak o 1000, no, 1000 damage, ne, možná 700, 3 střely, že bych stihnul. Oni nevím, jak je na tom HPčkově, to si zjistíme. 34 má 70 HPček nebo něco takového. A no, myslím si, že bych se vystřelil tak třikrát ještě. No, tady to ani nevím, jestli jsem trefil, netrefil. A teďka ještě poslední damage. Za 242, no tak OK, tak dobrý, 700, 800 HPček, no tak by si z toho nastřelil třeba 300. Takže už by to jak nerozhodlo, jenom ten kill navíc možná by tam byl. Tak a to je přesně ta chvíle, kdy já jsem musel jít AFK, ale naštěstí toto bitvu neprohraje, protože ta 34 přece jenom měla nějaký HPčka a jejich jeden tank byl na ránu a oni přece jenom pro Bulldoga je docela snadný cíl. Nehledě na to, že máme tuhle artilerii, která ho může po stovce krásně kousat. Což se asi ukáže, ono možná ten Battle Royale bude vidět. No, tady vidíte, Bulldog dopíná 34, easy pro něj. No a teď už je to jenom o tom najít to oni, který se spotne, myslím, že v dohledu dokonce, takže to budeme moc nějak sledovat. Ale škoda, že jsem třeba neumřel, abych se mohl proklikat, ale vidíte, oni z 500 HPčka se spotuje a pro naše nebude problém ho dopnout, jsou tři na jednoho, i když víme, co dokážou občas ty japonský tanky. No, on vystřel, myslím si, že ho zabije ten Bulldog nakonec a dokonce se stane věc, která se na publiku nestává, jakože se ty lidi ptají, jestli chci ten osmý kill nebo ne, aby mi to nechali teďka, jo, za chvíli, což pro mě bylo úplně něco jako takový pozbuzující. On si myslel teda, že ten Bulldog má 7 killů, ale to je jedno, prostě líbilo se mi tohle gesto, což se prostě nestává. Tak, tady Bulldog dopne oníčko. A je tu konec. No. Nechce se jim. Honí se tam s ním. Nebo ten lev ho dopne nakonec. Ne, Bulldog. Easy. OK, tak se podíváme na nějaký výsledky bitvy. Op. M-ko za to bylo. Tady to vám nic moc neřekne asi. Něco tam vidět je, ale spíš zajímavější bude tady ten pohled. Vidíte, 5066 damage, 7 killů, 1700 base expu, takže hodně povedená bitva s tímhle tankem. Mohlo to být hezčí, myslím si, že kdybych nemusel jít AFK, dal ten 8 kill a dal těch 400 damage navíc, že bych byl někde přes 1800 base expu. Teoreticky, ten kill většinou bývá 100 base expu, i když nevím na tomhle počtu killů, jestli to ještě tak ovlivní. A tady další věc, vidíte, jak to krásně vydělává ten tank, i když ta damage je obrovská samozřejmě, ale 150 000 zisku. Nejsem si jistý, kolik stojí ta střela, jsem to měl omylem za goldy nabitý, ale 11 goldů krát 400, 4400 za střelu, no, takže si odečtěte 13 600 od tohoto čísla, takže 121 tisíc čistýho zisku s tímhle tankem, což je moc pěkný. Neříkám, že to budete mít samozřejmě každou bitvu, tohle byla hodně povedená bitva s tímhle tankem, ale chtěl jsem vám ukázat, co dokáže. Dobrý, díky moc za sledování, doufám, že se mi podaří natočit časem další videa a mějte se krásně.